Přestupujte do osobního vlaku číslo 14 946 linky S31 dopravce České dráhy do stanice Nedvědice s odjezdem v 8 hodin 33 minut na nástupišti číslo 2 na koleji číslo 4. Osobní vlak číslo 14 946 linky S31 dopravce České dráhy do stanice Nedvědice s odjezdem v 8 hodin 33 minut je přistaven k nástupišti číslo 2 na kolej číslo 4.